Akce! Akce! Ať mluví! Vítejte u reality show Influenceři. V minulém dílu nás opustil fashion influencer Milan. Navždy. Náhlá srdeční příhoda ho postihla právě v momentě, kdy na internet unikly fotky, na kterých nosí... neznačkové triko. Ostudné a osudné. Dále pokračuje Margaret, foodblogerka, co neumí vařit. Nikdo neumí polívku z pitlíku, líp než já. Lukáš, extrémně líný fitness trenér. Netflix a protein, kámo. Bench! A Jolana, lifestyle influencerka, jejíž lifestyle je víc basic než fotka kapučína na Instagramu. Kočky a psy, cestování, Eda Sheerana, Billie Eilish, Shawna Mendes. Sledujete semifinále reality show Influenceři. Margaret si dnes přivstala a její plán je jasný, udělat snídani. Rozhodla jsem se připravit mega hit instáče, jmenuje se to vejce Best Addict. Myslíš asi Benedict? Biedict. Benedict! No, říkám, no. Jak se to píše? Snídaně! Jako co si budem, zázraky jsem nečekal, ale to, co dneska Margaret předvedla, to zvedlo laťku někam k Jupiteru. Slay, slay, slay. Jakože Lukáš vůbec nechápal? Co je? Co to má být? Vejce Benedikt. Neumíš snad číst? Umím. No po první životě toho lituju. Nebo opravdu, já se tady na to můžu regulérně vysmrkat. Vykašlat. To si běž radši někam zarochatně, tady ještě ničím nenakazíš. Atmosféra u stolu houstne. Nebo opravdu, já i kdybych zlatý z nebe přinesla, tak... Myslíš modrý? Tak ti to nebude dost dobrý! Co jsi to udělal? Co jsem to udělal? Můj účes! Tvůj účes! Jasný, nejdřív mě to naštvalo, že? Ale pak mě došlo, kolik má vlastně vejce proteinu, viď? A tak jsem si to prostě vmasíroval do vlasů. Já už s tím psychopatem pod jedním stropem nevydržím. Je prostě blbá. Jolana začíná svůj den klasicky. Fotkou. V poslední době jako mluvím fakt prostě hodně vlastně o sebelásce, jakoby, protože prostě o tom mluví hodně lidí. Co pro tebe znamená sebeláska? Jako mít lásku, vlastně mít jako sebe a vypadat hezky. Jolana vnímá sebelásku skutečně neotřele. Jasně, že to samozřejmě jakoby není spolupráce s Diorem, ale ono to pak vypadá prostě jakoby, jako víc international, jako třeba ahoj šeska, nakupuj mod online, jo, že prostě jakoby musíš vlastně být jako prostě jakoby international, když chceš být na střih. Mezitím Lukáš v kuchyni motivuje své diváky. Kámo, nepřestávaj makat, nedošel si takhle daleko, abys to šel takhle daleko, dej si drink, jo, prostě narvi to tam. Dělal jsem si zdravý drink z celeru, brokolice, kedlubu a kopřiv. Jako každý den, víš jak. Kámo, pojď, nepřestávaj, jo! No tak co blbnej, zrovna se mi to povedlo na jeden zátak, fuj. Viděl jsem, přidala Jolana! Hashtag nečurl! To je strašný. Jak mohla zapomenout na Apor, to fakt nepochopím. Ta holka by fakt zasloužila jedno velký obětí. Že vy mě tady jakoby jako prostě drbete. My? Ne, já. Když jsem ti to lajkla, ta fotka je skvělá. Skvělá, úžasná. Ale jakoby já prostě jakoby nejsem hluchá třeba, že jo? Já jsem si třeba tři kola myslel, že hluchá je. No, ta fotka je taková neotřelá. No to určitě. Zlatíčko, úplně v klidu, koukej tady, hele. Já jsem ráno vařila, dej si tady mýho bean dika. No, je skvělej, hele. Můžu natáčit. Označ mě! Haló! Záchranka! Haló! Telefonem, volej! Pomoc! Jaká je to aplikace? Volej číslo! 155, volej! Haló! Ano, ano, ano! Já, moje kamarád známá má problém, se tady jeho vytusí a... Co? Ne, jakoby
úplně, skutečně, jako prostě... Tak dá, zastavte natáčení! Zastavte to! Stopněte to! To bude virál! Ne každý den se ti podaří natočit umírající soutěžící, že jo? Margaret skončila v nemocnici. Do dalšího dílu by tak pokračoval Lukáš a Jolana. Kdyby nám televize nezrušila rozpočet, no, koukalo vás asi jenom 16, takže se s vámi loučíme a někdy zase příště, pokud mě ještě někam najmou, protože jsem si tímhle zničil kariéru. Mějte se hezky. Kameraman odešel. Štáb odešel. To je konec. Proč já do tohohle vždycky vlezu? Proč já se nechám ukecat? Bože můj, spolehlo!